Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mola a celý tento díl si budeme povídat o tmavě modré, o základní barvě. Když přemýšlíte o tom, jak si udělat jednoduchý šatník, tak je dobré se vždycky vybrat nějakou základovou barvu. A může to být třeba právě tmavě modrá. Tmavě modrá je symbol míru, spolehlivosti, harmonie a hlavně vás dokáže dostat do soustředění. Ať už třeba k sobě, anebo na činnost, kterou provádíte. Nenadarmo je to barva uniforem a barva, která sluší téměř každému. S černou je to tak půl na půl, ale ta tmavě modrá je přece jenom příznivější k našemu obličeji. A ty kombinace, těch je velice hodně, ale my si ukážeme dneska dvě hlavní, které jsou možná pro vás jiné a netradiční. A začneme rovnou tou svěží, optimistickou a živočišnou a tou je kombinace modré a oranžové. Takže pojďme na to. Kombinace tmavě modré a oranžové, energická kombinace, stačí tam vždycky třeba jenom kousíček. Můžete si vybrat například kabelku, kdy k total looku, to znamená od hlavy až k patě tmavě modrá, dodám pouze akcent té oranžové a to stačí k tomu, aby to získalo tu šťávu, takovou tu tečku. To je kabelka v Čechách vyrobená, česká značka Elega, moc je milujeme. A milujeme tuto úpravu safiánu. Já vám ji ukážu takto zblízka. Proč je tak úžasná? Ona je téměř nepoškrabatelná, prostě nezničitelná. Takže dobře vybírejte, která se vám líbí, protože s váma zůstane dlouho, dlouho, dlouho. Tyhle ty kabelky mají tak úžasnou úpravu, že i když s nima třeba spadnete, nebo vám ta kabelka spadne, tak se skutečně nedá poškodit téměř. Takže máme je rádi. Další doplněk, a protože doplňky jsou v módě velice důležité, tak je tento opasek. Buď si můžete vybírat z opasků, které mám já, které jsou vlastně takhle na gumu, takže se přizpůsobí i šířce toho pasu, které jsou minimalističtější, a nebo tyto, které jsou více, řekla bych, retro. Ono se nám vrátila trošičku ta móda 70. let a tam patří samozřejmě tyto velké vlastně kruhové a různé jiné opasky. Takže zase v oranžové jako akcent. Větší plochy potom tento měkonký svetr. Malvin umí dělat úžasné svetry měkoučkem, skutečně jako výborně zpracované. Takže jestliže vám sluší u obličeje oranžová, tak doporučuji tento svetr. A na co se chci zaměřit především a ukázat vám, tak jsou kalhoty. Kalhoty, které... Já musím říct top kalhoty pro ženy, které mají rády rovnou nohavici. Ne takové ty vyslimené na čelo, ale prostě klasicky padnoucí dobré kalhoty s vyšším pasem, prošitým pukem na proštíhlení.
A hlavně kalhoty, které tam se vám nebudou vytahovat kolena, prostě jsou velmi příjemné. Já vám ukážu takto v pase, velice pohodlné a pružné. A co je tady důležité zmínit, vybírejte si o velikost menší, než jste zvyklá. Když si nejste jistá, napište nám třeba na mail, my vám změříme tu velikost. Vemte si svoje kalhoty, které máte oblíbené, změřte si míry, prostě pas, boky. Pak napište nám, jak vypadaly ty kalhoty a my vám už najdeme tu velikost. Vůbec se nebojte, protože je škoda si nekoupit prostě tak úžasné kalhoty jenom proto, že se bojíte nějakých výměn a tak dále. Tak to jsme docela bezpečně schopni vám poslat ty správné. Takže buď takhle tmavě modrá, skutečně taková hodně půlnoční modrá, anebo černá. Klasická černá, která nikdy nevyjde z módy. Takže tyto dvě varianty jsou tady v kalhotách. A pro milovnice sukní je tady ještě taková velice pěkná sukně. Já vám ukážu opět ten materiál, on je totiž 3D. Ty 3D materiály jsou fajn proto, když vám postavu kopírujou ty sukně, tak někdo nemá rád, když tam jde kde co vidět. Prostě jste na to některé ženy háklivé, tady nepůjde vidět vůbec nic a navíc je vyšší do pasu a vlastně zase končí buď těsně nad koleny nebo pod koleny, záleží jak jste vysoká. Pro nižší ženy dá se zkrátit, není to problém, takže tento materiál to umožňuje. A pojďme se podívat na další kombinace s tmavě modrou. Kombinace s růžovou je pro vás možná novinkou, pro některé ne, ale věřte, že ať už kombinujete s touhle sytější růžovou, anebo úplně s takovou tou jemňonkou, až třeba pudrovou, vždycky bude ta tmavě modrá nebo půlnoční modrá vypadat báječně. Důkazem jsou tyto šaty, ty musím ukázat, protože zákaznice, které vyšly v těchto šatech z kabinky ven, byly jako bohyně. Ty šaty umí nádherně prodloužit postavu, zeštíhlit a jsou velice, velice vhodné pro tvarované postavy. Takže čím větší poprsí, tím lépe, čím větší zadeček, tím lépe. Čím to je způsobeno? Jednoduše, měkkostí materiálu, který, když vy jste tvarovaná, tak je vždycky lepší mít měkčí materiál a potom samozřejmě vzorem. Ono, tato léga, která je takhle protažená až dolů, tak dělá divy. Ještě vlastně, když má ty lišty kolem, tak vás opticky neskutečně prodlouží. A já si vám ještě takhle ukážu tu zadní partii, která je teda z toho vzoru kašmírového cela. Trendy jsou límečky, takže můžete nosit lodičkové svetry nahoru, vypadá to velmi pěkně. No a ta měkost a vůbec pružnost, jak jsem říkala, tak dodává těm šatům prostě neskutečný šmrnc a charakter. Takže ty vřele doporučuji, protože jsem neviděla ženu, které by skutečně neslušely tyto šaty. Když už jsme u těch šatů, tak si ještě představíme návrháře Nikolie Morozova.
Už ho znáte z některých dílů. Já ho miluju pro jeho preciznost, výborné materiály. Všechny jeho věci jsou pratelné, i když vypadají třeba noblesněji, ale jsou pratelné, takže úplně klasicky můžete využívat na denní nošení. A hlavně ty střihy jsou do detailu propracované. On má výborné krejčovské schopnosti, mistrně jiné střihy. Klasická tmavě modrá, tady už je to o vás a o doplňcích. To znamená velké portfolio, široké portfolio možností, brože, dlouhé náhrdelníky, šátky, opasky. Je to hra, moda je hra, takže tady můžete hodně pracovat. Co je skvělé na šatech? Je možné, že jste si poslední dobou všimli u sebe, že inklinujete k sukním. Pokud tomu tak je, není to náhoda, protože když máte na sobě sukně nebo šaty, tak je velice zvláštní, že sukně vytváří takový energetický zvon a vy nabíráte ze země vlastně energii přes tu sukni. Pokud máte na sobě kalhoty, tak ta energie tam neproudí. Když byste se dívali do historie oblékání, vždy ženy chodily v sukních. A když bychom se dívali ještě do starší doby oblékání, tak i muži chodili v takových těch různých togách, plédech, takže také neměli kalhoty. A možná je to pro vás novinka, ale když chcete k sobě přijmout více ženství, vždycky volte sukně nebo šaty, optimálně ještě v delších délkách, ale chápu, že pro někoho by to bylo složité v dnešní době třeba chodit v dlouhých šatech. Každopádně já jsem ráda za ten návrat, protože se nám navrací do módy dlouhé šaty a čím delší, tím lepší. Takže buď jemný šifon, anebo takhle výraznější, pevnější materiál, je to čistě o vás. Sako a kostka, kombinace růžové a spousty jiných. Já vám takhle přiblížím, ať vidíte ten vzor. Je tam skutečně hodně barev, od fialové, béžové, až po teda tu modrou. Toto sako, vyštíhlané, nádherně kopíruje postavu a musím říct, že vypadá velmi, velmi dobře, ať už ke kalhotám, nebo třeba k užším sukním na šaty, tím, jak má opravdu vypracovaný ten střih. Takže už jsme si v nějakých dílech předtím říkali, vždycky vycházejte ze vzoru. To znamená kalhoty, kabelku, třeba halenku pod to, vybírejte bezpečně z toho vzoru. A nebo si teda začněte hrát, ale tam už jdete trošičku po tenčím ledě. Všichni čekají, až vytáhnu toto barevné. Je to nádherné tričko z příjemné viskózy. Netopíří rukáv, netopíří střih, mírná lodička a dole ten patent, který vlastně nám zaručí, že to tričko zůstane tam, kde vy potřebujete. Krásný odstín, jako byste do výrazné, prostě fuchsiové přidávali krémovou a udělalo takový to jako sorbetový efekt. Je to fakt krásná barva. A pro koho je příliš třeba barevná, tak máme krémovou, máme šedou a máme černou, což je klasika, která nikdy nevyjde z mody. Ať už si vyberete kteroukoliv z těchto barviček, některé ženy nám totiž píšou, že máme třeba jenom malé velikosti. Ono to úplně není pravda. V Monary jsme vám schopni dodat až vlastně velikost 46 na objednávku, pokud je u dodavatelů. A tady máme 46 klasicky ušité, takže i paní, která má 48, tak si tady prostě vybere tu 46, protože tyto trička jsou větší. My na e-shopu vždy, když je něco větší, tak píšeme. U Monary je to klasika, dámy, vybírejte o číslo prostě menší, než jste zvyklé. A tady u toho trička bych taky doporučila. Vybírejte o číslo menší, než jste zvyklé. Jinak šijou to Slováci s láskou. Mám toto tričko doma, nosím ho teda jakoby už teď na doma, protože už má třeba 4 roky. Ale prošlo pračkama na 60, prošlo sušičkama a pořád vypadá super, takže nezničitelný kousek.
Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Nyní na www.lagabriela.cz najdete tyto všechny krásné kousky. A nejenom tyto. A počkejte si na to video, protože na konci to video bude něco, co jste ještě neviděli. Nechali jsme se inspirovat přírodou, takže věřím, že se vám to bude líbit. Děkuji vám ze srdíčka všem, kteří nám posíláte SMSky, e-maily, lajky, nebo nás sdílíte. Ani nevíte tím, že nás sdílíte, jak můžete pomoct těm ostatním k tomu se třeba na chvilku zastavit, sklidnit, neřešit jenom tu situaci, která je venku, ale třeba se zamyslet nad něčím jiným. Určitě přinášíme spoustu inspirace a možná někdy i něco navíc. Takže děkuji velice a speciální poděkování mám pro naši velmi dobrou zákaznici z Opavy. Děkuji ze srdíčka, přišel mi nádherný e-mail, SMS, kde na konci byla věta, za kterou se úplně skutečně podepíšu. A ta věta zní: slunce svítí i nad mraky. A protože to nemusíme brát jenom na počasí, tak je vám to jasné. Teď je pořád pošmourno, třeba i prší. Můžou být hromy, blesky, může být cokoliv, ale vy, když jednou rozsvítíte to svoje srdce, to svoje slunce, tak budete svítit i nadále a budete rozdávat tu lásku a tu záři kolem. A to my všichni potřebujeme. Už dost bylo krutosti, tvrdosti a věcí, které mají nějaký nekalý podtext. Zkusme svítit všichni, minimálně vy ženy na druhé straně, a ono jednou to slunce vyjde, takže není možné. Děkuji vám ze srdce ještě jednou a příští čtvrtek se opět uvidíme na YouTube La Gabriela v 18 hodin. A teď se pojďme podívat na to slíbené video. Já vám přeju krásný víkend. Naschledanou.